Attends, il est quand? Tudu. A teďka vylezu, jestli mě padne dobrá zbraň. Holši, ty jsi měl modrou M-ku a nestřelil jsi si do shit. Holy shit, tak to bylo, oh můj bože, to bylo tak close. Já jsem tam minul. Tak kvůli té větší sence, uf. Lepej. Actually, slepej, bro. Ježiš, on se asi do fišku, kámo. Co? Jako vážně? Klasika, viď? Ale jebe! Fakt miluji úhly ve Fortniteu, kámo. Ten tady pěkně vidí nohu, takže mě prostě... ubere všechny hápka kvůli tomu. Žer, kámo, žer, kámo, žer. Ah. Kámo, jebe vám? Hej, GG, bro. Ač. Počkej. Jak jsem dostal zase z boku? Zkuma. Čekaj, někdo za mnou? Wait, co? What the fuck? Pak jsem střílel ten týpek? Já se nedívám do chatu pořád. Chvilku trvá, než to přečtu. Ej, čau se takhle. Můžeš nějaké to salto? Samozřejmě, viď? Kokos, tak tohle byla jízda. Dík. Takže mi to úplně jedno, přece to nemám hápka, lol. Čarisku. 170. Aha, GG. Oh, sorry, já jsem god. Děláš to? Vole, vyhlute si všichni prdel třeba. Zase všichni jdou jenom po mně, kámo. Jaký to je sráči? Já zase mám 5 matra. Tohle bude ještě sranda, no. Samozřejmě spamuje mě, jak jinak. Kámo, vážně? Stav, prosím!
všichni. Adam jsou už teď metky drači. Public God Boost je to jak čas panku. Když jsou ty duokapy, ne, někdy u konce prosince. Čau, World Trexator. Actually, teďka to musím zahrát tak ty kokoska, moje, jestli se z tohohle dostanu, tak to bude jako výjízda ještě. 20 až 22, jo přesně. Tam nevědeš ten vodopád, ale můžu ho obět. Milion IQ. Jeď kámo, ale prosím. Hop, flopper. Ok, bonusový hápka, a let's go. Teď musím jet, kámo. Se musím jet. On, mě to actually vyjde, kámo, čekaj, mě tohle čet actually vyjde. Holy shit. Ej, mě to legit vyjde. Pojď. Na kolika hap? Na 30 začnu dávat medkit. Ještě jeden boost a dávám medkit. Pojď. Za 30 sekund jede další zóna, ale do prdele. Pojď, bro! To už bude tikat po pěti, tikat. Dělej! Myslím teda. Chilluješ? Asi taky myslím. Legit chillin. Kámo, já jsem tak chytrej, chápeš? Po čtyřech to bere, ne po dvou? Ne po dvou. Mám milion IQ, chápeš? Holy shit, já jsem tak chytrej. Měli. A ta podlaha. Kamo, neměl žádný matro, ale. Okay, nice. Okay, actually winnable. Back in the game. Mám litr matra, aby mohlo stačit. No, hle, vidím jednu pepeku, co se tam dělá jednakrát jedničku. Když nám ten tejpek na third party. Actually GGS. Tomu to takzvaně rychle podkopu. Kam mám uvejst tím matro, mě teď to šlo vlastně. Bych neměl dělat. Kamo, ani nevíš, jak mě blokuješ. Kamo! Ži. Ej, GG, man. V arenách se zlepšu. V arenách se zlepšu, ale nevím, no. Jsi tam nevyhrál, tady aspoň vyhrál, je takový zábavný. Jasný, že na tebe padne všech 6 raket, kámo. Mám jedno. To je mega tryhard. Co jsem to udělal? Ježiš, já mu dal high ground. Ej, GG. Hej, přežil jsem nemožné,
A stejně jsem tuhle hru vyhrál. Každopádně to bylo pro dnešní video všechno. Budu zrát, když použijete kod BoostBand. Hodíte follow na Twitch, sub na YouTube a na IG a zatím čus.